Brokolice už smrdí, moc mi to nevoní. Uvidíme, co na to poví. Smocný, jak byla lepší. No jo, díky papáme. No ty máš ale dobrotu, brokolicový krém. No. V začátku. Jo, ale vypadá to, že se nám to líbí. No ty jsi šikovnej. Co na to vrhá? Tak brokolice nám taky chutná, je to dobrý. Mareček nebude vybíravej. Já musím naplnit vždycky nejdřív.